Myslím, že je velmi důležité vzdělávat lidi o menopauze. Chci inspirovat, naučit se o ní víc a sdílet, co vím. Nedělá mi problém mluvit o menopauze s kýmkoliv. Mám hodně přátel, co jí prošli. A přátelé, co jí prochází. Je to jen další období našeho života. Musíme o tom mluvit. Přesně. Menopauza vám pomůže uvědomit si, že se o sebe máte starat. Sebe dát na první místo. Pořád můžete být atraktivní, i když procházíte menopauzou. Pořád máme cíle. Ano. Pořád máme sny. Je to teprve začátek, ne konec. Posílilo mě to. Chci o tom mluvit. To jo. Změnit způsob uvažování. Křeče. Návaly horka. Moje pleť je suší, než bývala. A co bylo to poslední? Jo, vrásky. Ježiši. Ano, určitě mám být vrásek. Ze všech těchto symptomů je pleť ten, se kterým si nemusíte dělat hlavu, pokud si najdete správnou rutinu. Neovadiol, značka číslo 1 v oblasti stárnutí pleti, doporučovaná českými dermatology. Vyši, zdraví patří i pokožce. Najděte, co funguje a dělejte to.